Nauč tak kolikrát. Jak to dělat teď? No taky. Já ti ukážu těžko. To ne, já ti ukážu, jak se dělá. Najeďko, pozor na svůj hlavu. Tak to nechci. To můžeš boknout i do svojí hlavy. Hele, takhle. Ne. Tak, ano. Já to vím. No. Nela, hati-hati kepala Rianka. Babička. No, Rian bude hrát. Nech to nejde. Najeďko, ne. No tak jedno. Dělej, tak dělej. Tak, a tu máš, Rian. Já mu to nemůžu brát. Potom ty nauč tohle a musíš obráceně. Kuličkou dolů. Ne. Kuličkou Já dolů. udělám jako... Dobře. Rian. Rian. Sakit. Rusak dong. No, vidíš, Rian, jak je šikovný. No, to je třetí povar. Ten byl pěkný. No, natrénuj. Takhle pak budeš hrát s maminkou a se mnou. No, tohle natrénuj hezky. Já to už umím. No, ty umíš všechno hned. Už nemusím trénovat, babičko. No. Video? No jo, maminka má video, maminka. Já mám fotky a Udah. maminka má video. Hei. Kotor. Rian, kotor. Bye-bye. Mana punya Rian? Awas kena kepala Rian. Já to umím takhle. Takhle jo, no vidíš, co všechno umíš, jsi šikovná. Oh, Nela. Kena kepala Rian, be careful Nela. Nela, jangan deket-deket Rian. Musíš dávat vždycky pozor. Podívej, babičko, už to No. umím. To umíš, no. Najla jednou něco zkusí a ne všechno umí. To je talent, no. No. To je úžasný. Úžasný, Najličko, co... Rian. Hele, a teď udělám ještě něco těžšího. Pozor. Já ti hodím míček a ty musíš ho trefit. Nechci. Já hodím druhý. Nechci to udělat. No. No. Pozor, ty chytáš to, jo? No. Ruku! Nela, jauh-jauh dari Rian, Kak. Hele, tam máš, hele, Rian. Tam je. Dej mi Až ho hodím, chceš? Ne, já.
kotor. Apa dong? Ja, abych nedostala ránu. Bye bye Rian. Itu bukan es krim. Ne, fuj. Špinavý. Nggak enak. Kak, jauh-jauh dari Rian, Kak. Kena kepala Rian. Naila, jauh-jauh dari Rian, Naila. Najličko to. Tady máš, ne. Ale nesmíš do puste. Rian. To byl pěknej. Ten byl pěknej. Pozor, Najličko. Naila kena kepala Rian, Kak. Naila. Rian, pojď. Rian. Proč? Já nahoru, Ano. i dopředu. Teda, tak, najednou všechno Kotor. No, je to se tam. Fuj, Rian, fuj. Bye bye. Rian, bye bye. Ne, ne. To je jenom, víš, jak pršelo. Maminko. Rian, kotor itu basah. Ini juga basah. This is Sok, dikus Rian. for the zebra. No. Kak, be careful, Kak. Kena kepala Rian bahaya. Už daleko. Podívej tohle. No to je těžký a ty umíš. Rian. Rian je loupežník. Rian. Hai, rusak dong. Rian. Teda, ty to umíš. Why don't I make it this? Whoa! Rihanna, this is the juice. Kak, awas kena kepala Rian ya. Kotor ya. Kak, awas ambil, Kak. Rian, what are you doing? Rian je loupežník. Tak, sedni si to, víš, že jo. Tak, a máš to. Bye bye. Povozíme. Rian, bye bye. Tak. No. Jsem zvědavá, jak dlouho vydržíš sedět. Awas kena muka orang, Kak. Whoa! Takový. No, už chceš ven. Chceš nahoru?
jauh-jauh Kak. Nah, ada Rian. Nah, ada Rian, jangan deket-deket Kak. Lihat, Beko. Udah yuk pulang yuk, capek yuk.